Ahoj přátelé, moc vás všechny zdravím. Chtěla jsem pro vás natočit krátké videjko někde v přírodě, ať máte hezké pozadí i popředí. Tadyhle mi tam kouká nějaká zásuvka, nevadí. Ale jelikož je takové vedro venku, takže jsem si říkala, že se mi i snad v ruce ten mobil roztaje, jak Nanuk Eskimo. takže natáčím tady rychlý vzkaz z domova, i když tady taky není ideální teplota, 26,5. No nic, u vody je krásně, o tom žádná. Ale abych se vrátila k tématu, který jsem vám chtěla předat. Chtěla jsem vás požádat, pokud máte možnost na zahrádce nebo na balkoně rozmístit mělké misky keramické s vodou pro ptáčky, na slažení, na napití, i pro včeličky a různou jinou drobotinu. Akorát jim tam dám ještě kamínky, klacíčky, aby se tam neutopily, protože i pro ně je tohleto horko velmi náročné. Tak já vím, že spousta lidí to tak má, že to tak děláte, ale jinak jsem vám chtěla jenom tohleto připomenout. Mějte se krásně a ahoj a děkuju.